Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na to, jaké jsou v současné chvíli nejznámější dostupné generátory AI videa. Následně samozřejmě je to o tom zkoušet a to tak, aby člověk zjistil, co všechno dokážou, protože to AI a vývoj je strašně rychlý, takže alespoň vám tady ukážu, co dnes existuje a potom člověk si to už sám může vyzkoušet. Prakticky všechny mají nějaké zkušební období, ale to vám vystačí tak na vygenerování jednoho videa a potom musí člověk platit. Ty nejlevnější začínají někde kolem 8–10 dolarů měsíčně, ty dražší jsou potom kolem 20–30. Každopádně dost bylo povídání, pojďme se postupně podívat, co dnes ta AI scéna z generátory videa nabízí. Takže jako takový první zástupce a asi nejznámější je Sora, ta je od OpenAI. Zdá se, že konečně se dostala do Evropy, takže pokud má někdo předplatné OpenAI, buď to nejvyšší Pro, nicméně to stojí nějakých $200 měsíčně, nebo nižší, kde je to $20 měsíčně, tak může začít využívat generátor videa Soru. Sora jako taková by měla zvládat picture to video, to znamená, že vložíte obrázek a ona ho vylepší na video. A samozřejmě jako všechny ostatní zvládá text to video, to znamená popíšete, co chcete a ona vám to vygeneruje. Většina těch generátorů generuje v rozlišení 480 nebo 720. Samozřejmě u 720 to začne být hodně náročné a pro rozlišení Full HD neboli 1080p je to úplně nejhorší a nejvíce výpočetně náročné. Takže často je dobré, když chcete jenom něco vyzkoušet, vygenerovat v menším rozlišení a potom člověk může použít různé upscalery, které mohou běžet lokálně. Jako například si můžeme říct, podíváme se, jestli to tady máme, ať vám to ukážu a spustím. Například jeden z nejznámějších, nicméně je to poměrně dražší záležitost, je Topaz Video a ve chvíli, kdy máte Topaz Video, tak ho potom můžete využít k upscalingu. Takže tak, to znamená, vygenerovali bychom 480p a potom bychom použili Topaz Video, aby nám to AI upscalovala. Tady si potom můžeme nastavit, kolik videí chceme generovat, jak má být to video dlouhé, očividně 15 a 20 vteřin není v plus verzi umožněno. Takže tolik o Soře, je potřeba mít placené členství do OpenAI, většina z nás asi bude mít plus, což je nějakých asi $24 z daní měsíčně. Druhým zajímavým zástupcem generátorů videa je Luma Dream Machine, ta má své modely Ray 1.6 a Ray 2. Můžeme s tím vygenerovat spoustu zajímavých věcí, podíváme se, jaké jsou tam v současné chvíli novinky. Musíme si to přiblížit. Takže vidíme, že Dream Machine, potom můžeme přidat různé vizuální věci, ona nám je zanimuje, můžeme remixovat věci dohromady, můžeme se podívat přímo do toho prostředí, takže tady máme třeba ukázku, že jsme řekli kamera push in, mnoho těch dnešních generátorů videa už vám umožňuje říct, jak se má pohybovat kamera a potom je tady něco popsáno a vidíme, co z toho vznikne. Nicméně vidíme tady nějaké jakoby varpování, ty ruce jsou takové zvětšené, takže netuším, jestli je to úplně nejlepší generátor videa dostupný, ale zmiňuji ho, protože je to jeden z těch známějších. To znamená, máme za sebou Soru a Luma Dream Machine, tak je pojďme uzavřít. Potom máme generátor videa, který se jmenuje Pika. Ten nejnovější model 2.2 umí velmi zajímavé věci. Ani tak nejde o kvalitu toho videa, ale spíš o to, že
umí vytvářet různé zajímavé efekty, jak tady vidíme. Máme nějaké templatey a následně můžeme jednak využít takzvané Pika Frames, to znamená, že mu dáme více obrázků, které má ve videu použít, nebo Pika Swaps, případně Pika Additions, nebo Pika Scenes, Pika Effects, takže potom se s ním dají dělat, jak vidíme, takové, budeme se to asi přiblížit, velmi zajímavé věci. Když bychom se podívali, kolik to stojí, tak standard, když si dáme monthly, tak je za $10 na měsíc. Takže pokud si to chce člověk vyzkoušet, tak proč ne, pokud je to nějakých $10 měsíčně. Ještě se možná pojďme podívat, jak to vlastně funguje, když máme, tak vidím, že bohužel. Tak, ale tady vidíme, že standard nám neumožní stáhnout bez watermarku, takže bychom museli jít do verze Pro. To je velmi důležité si zkontrolovat. Tady vidíme, že prostě nám nebudou stáhnout videa bez watermarku, což asi nechceme, protože potom to nemůžeme použít. Tak, když máme Pika Frames, tak tady vidíme, že máme first frame a last frame, to znamená začáteční obrázek, konečný. Ještě to můžeme popsat. Když se podíváme na Pika Swaps, tak tady vidíme, že člověk se otočí, ono to změní scénu. Když se podíváme na Pika Additions, tak vidíme, že nám to doplňuje nějaké věci, jako například tady. To znamená, přidala tam tady tu botnici. Tak. Potom máme Pika Scenes. To znamená, máme tady doplněno něco s Ježíšem, případně tady opět s Ježíšem. Tak, tolik tedy k Píce. A teď se posuneme dál na generátor videa, který zvolil podobný přístup jako Pika, jmenuje se Pixverse. Opět Pixverse má různé své efekty jako Let's Dance, Kiss Me, otáčení, Sakura Food, nebo například Ježíš, případně Kung Fu Club, obejmutí od medvěda, nebo tady máme Muscle Search a podobně. To znamená, ty generátor videa ví, že nejsou nejlepší, co se týče kvality, ale zaměřili se na to, aby aspoň ty efekty vytvořili jako nejlepší. Nebo tady máme třeba vítězství na Oscarech a podobně. Takže tohle jsou rozhodně zajímavé efekty, k čemu ho můžeme použít. Oni se zaměřili na to, aby prostě tady ty jednoduché věci dotáhli do nejlepšího, kam mohli. Případně obejmutí od pana Tigra. Takže tolik o Pixverse. Teď, když přeskočíme na takového průkopníka, který s tím začal, tak to je Runway Machine Learning. Já už jsem si s tím hrál, ale to byly ty dřívější verze modelu a v současné chvíli mají také frames, to znamená, že vlastně jste schopni vložit více fotek, které se potom přepoužijí, což můžeme vidět tady. Má to i velmi dobré vysvětlení, jak promptovat. A dlouhou dobu byl Gen 3 jeden z nejlepších generátorů videa, který byl dostupný. A potom mají také takzvaný Act 1, to znamená, když se natočíte, tak následně Runway Gen 3 je schopný přenést pohyb a mluvení na jakoukoliv postavu. Tak, takže to je Runway ML, ale také je to jeden z nejdražších. Potom z toho, nebo respektive z těch čínských zástupců, tady máme Kling, což je jeden z nejlepších generátorů videa v současnosti a zároveň je i
rozumně cenově, to znamená zaplatíte tam $8 a můžete vygenerovat dostatek videí, navíc když se přihlásíte každý den, tak dostáváte ještě kredity zdarma, takže se s tím dá docela dobře pohrát. Takže Kling AI v současné verzi má nejnovější model 1.6 a zase jednak můžete použít frames, to znamená můžete tam dát začáteční a koncovou fotku, můžete použít takzvané elements, můžete tam dát až 4 obrázky něčeho a Kling se pokusí spojit dohromady. Jsou tady efekty, ale ty efekty jsou, jak vidíme, velmi limitované, například vůči Píce nebo Pixverse. Takže tolik o Kling AI dlouhou dobu. To byl král mezi generátory. Následně a poslední, asi nejzajímavější, je Minimax od Hailuo AI. Co je zajímavé na Minimaxu, je to, že velmi posunul možnosti, jak kontrolovat a řídit kameru. Ten model se jmenuje SV verze 2 Director a je schopný velmi dobře ovládat, jakým způsobem se potom hýbe kamera. Takže tady vidíme ukázky, jak to vypadá. Takže Hailuo AI Minimax. Samozřejmě všechny tyto generátory a odkazy na ně připojím do popisu videa, takže si s ním může potom člověk pohrát. Co je velmi důležité vždycky hlídat, co vám to základní členství dopřeje. To znamená, aby se nestalo to, že zaplatíte a najednou zjistíte, že to můžete stáhnout jenom s vodoznakem, případně, že jediné, co můžete, je vygenerovat například 5 videí. Je také důležité si uvědomit, že ty videa, co se prezentují, jsou většinou nejlepší výtvory a než se s nějakým generátorem člověk naučí pracovat, tak klidně může vyčerpat ty první kredity a musí si další kredity dokoupit. Pokud by člověk chtěl nějakou službu, která shrnuje většinu těch moderních generátorů, tak ještě mohu doporučit Krea. Krea AI nabízí vlastně generování videa a v rámci toho generování videa tady máte přístup k většině těch současných modelů. Jsou tady i free modely, například Google Veo je jeden z nejpokročilejších modelů a v současné chvíli čínský Wan je také úžasný. Člověk to pozná tak, že si nechá vygenerovat například krájení ovoce nebo zeleniny a hned vidí, co se děje, nebo například si nechá vygenerovat scénu, kdy se kočka dívá do zrcadla a z druhé strany se na ní dívá lev, což je velmi složité pro ten model pochopit a potom vytvořit takové video. Ale například Wan nebo Google Veo 2 to zvládá bez problémů. Takže potom ještě je možnost si zaplatit Creu a využít vlastně všechny ty modely skrz Creu. Takže tak. Takže doufám, že jsem vás inspiroval si modely vyzkoušet, vygenerovat si nějaké video a budu se na vás těšit zase někdy příště. Tak zatím. Pokud se vám líbí naše videa, nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, abyste nezmeškali žádný nový obsah. Zapněte si také upozornění, ať jste vždy mezi prvními, kdo uvidí naše nejnovější videa. Zanechte komentář a podělte se s námi o svůj názor. Dejte vědět, co vás baví, nebo co byste chtěli vidět příště. Vaše podpora nám pomáhá růst a tvořit pro vás ještě lepší obsah. Děkujeme, že jste součástí naší komunity.